Na dálnici D1 se v rámci její generální rekonstrukce začal opravovat už třetí úsek. Tentokrát se na různá omezení musí řidiči připravit mezi Loktem a Hořicemi. Zloděje, kterého kriminalisté nazývali kabelkářem, dopadli policisté v Hradci Králové. Ve městě za 6 týdnů okradl 15 seniorek. Až na 16. pokus byl dopaden. 38-letý muž při jízdě na kole strhával důchodkyním kabelky z ramen. Manželství Petra Nečase je v troskách. Premiér a předseda ODS dnes oficiálně oznámil, že se po více než 25 letech společného soužití rozvádí se svou ženou Radkou. Vražda 15-leté Petry z Jihlavska svou brutalitou vstoupí do dějin české kriminalistiky. Navíc se kolem ní stále objevují další. Dnes odpoledne z pouště Gobi v Mongolsku odstartovala v pořadí 5. čínská vesmírná loď s lidmi na palubě. Mezi 3 kosmonauty je i jedna žena. Raketa, která je dopraví do vesmíru, nese příznačný název – Božská loď. Z okna policejního oddělení v Ostravě vyskočil zadržený muž, kterého kriminalisté právě vyslýchali. Dopadl přitom na elektrické dráty a vážně se popálil. Stalo se to už na začátku května. Policisté vše ale až doteď tajili. Případ stále vyšetřuje Generální inspekce bezpečnostních sborů. Tragická dopravní nehoda se stala dnes v podvečer nedaleko Blatnice na Plzeňsku. Při srážce osobního auta s nákladním vozem na místě zahynula žena. Tygr většinou budí respekt. I on si ho ale musí nejdříve vybojovat. Když se to nepodaří, musí ustoupit i psovi. Mláděti tygra, které vám ukážeme, jeden malý pes nedovolil se ani napít. To byl náš dnešní záběr na závěr a to znamená, že noční televizní noviny jsou na konci. Za chvíli si ještě nenechte ujít noční sportovní noviny. A já už vám přeju pěkný zbytek večera a dobrou noc.